Mne vyskočilo takéto zaujímavé video. Chcem s vámi pozrieť, je to krátke, výstižné, že ti tam bude nejaký rozdiel vo vodách. Ahoj, ja som Martin Klesniel a na tomto kanálu sa zaměřuji na ty nejlepší prémiové služby, produkty a zážitky. Téma dnešního videa je asi jasné. Vybrali sme 11 tých nejdražších a nejlepších prémiových balených vod. Nevedel som vám, čo mluví. Popravde ma to ani nejako nezaujíma. Tie kazmoviny boli už po 4. 5. one man show dosť trapné a skrytnuté. Asi všichni znáte, Vitel voda. Tuhle tu lahev jsme koupili. Když si úplný tupec, tak je jasné, že to bylo všechno skryté. Jde na nějakých 47 korun, je z Francie, z francouzských Alp. Tyhle tý asi nic zajímavějšího neřekneme, podíváme se na ty další, které budou za prvé dražší a určitě i zajímavější. Druhou vodou je její, řekl bych, francouzská sestra, protože také pochází z Francie, voda Evian. Tahle lahev je trošku dražší, nás vyšla na 45 korun, takže litr nějakých 60 korun a je to taky nejprodávanější neperlivá voda na světě. Tohle je zase zajímavější, konečně už nemáme vodu v plastu, ale v plechovce. Je to sea water, takže mořská voda, ale na rozdíl od klasické mořské vody, tahle ta není slaná, protože je odsolená. A je odsolená díky solární a větrné technologii. To jsem si nevymyslel, to jen zlevo. Píšou tady, nic vás neosvěží tak jako oceán, takže na tuhle jsem taky hodně zvědavý. Důležité je cena 35 korun, ale za třetinku, takže když to vynásobím třema, tak by to mělo být nějakých 105 korun. Další voda je Pulvica Premium Black, což je černá voda. A zajímavostí je, že není, jak byste si mohli myslet, marketingově jenom uměle černě obarvená, ale ten důvod je, a to vám hned řeknu, to mám tady napsané, díky inovativní metodě získávání složek z leonarditových hornin, což jsou rostlinné hmoty usazené před 80 miliony let, má voda přirozeně černou barvu. Určitě vás zajímá i cena, což je 40... By mi to rozdrbalo hlavu. Normálne by som mal v hlave, že pijem Coca-Colu a zrazu proste čistá voda v papuli, že... By som myslel, že mi odišli chuťové bunky. 4 korun za túhle lahev, za litr teda dáte 88 korun a ja sa na túhle vodu moc teším. Som zvedavý, jestli ta barva nejak ovlivní i tu chuť. Další je voda z Rakouska, ktorá sa jmenuje Liquid Death. Máme tady i několik zajímavých nápisů. Zavraždí svoji žízeň. A tato voda má za sebou zajímavý příběh, protože... Však to vyzerá jak pivo. Prostě zase. Otvoríte takúto plechovku, napijete sa a čistá voda. Hlava okamžite by nechápala. Protože to vyzerá úplně originál, to vyzerá normálně jak pivo. Protože ji vynalezl člověk, který chodil na koncerty metalových kapel a měl rád tady tu tvrdší muziku. A všimnul si jedné věci, to, že muzikanti na konci koncertu, když se chtěli občerstvit, tak pili vodu, ale nepili ji z těch klasických plastových lahví, co jsme si tady třeba dneska ukazovali, ale pili ji z prázdných plechovek od energetických nápojů, protože chtěli vypadat tvrdě, ne že pijou normální vodu. Tak on v tom viděl příležitost a vymyslel Liquid Death. Takže to je voda z Rakouska a má takovýhle zajímavý design, kde vidíte všude lepky a nápisy, jak zabít svoji žízeň. Cena za tuhle plechovku je 60 korun, takže litr jaká kokotina. Na 120. Jdeme dál. Dále tady máme Fiji vodu, což je oblíbená voda celebrit. Je to voda, která protéká sopečnou horninou, tím se filtruje a potom získá spoustu minerálu. A má prý celkem charakteristickou chuť. Cena za tuhle půllitrovou lahvičku je 65 korun, takže za litr dáte 130 a je to oblíbená voda třeba Nicole Kidman nebo prý i Baracka Obamy. Další voda je přímo z Islandu, jmenuje se Icelandic Glacial. Má celkem zajímavý design, i když je to plastová láhev, tak to se mi líbí, jak jde tady ten ledovec do špičky. Voda pochází z islandského podzemního pramene a tato půllitrová lahev stojí 65 korun, takže litr 130, stejně jako předchozí Fiji voda. Dále tady máme asi možná nejznámější prémiovou vodu na světě, je to Voss voda. To je jednička mezi celebritami. Ona je brutálna kvůli tomu Rocky poharu. Johnson se stal ambasadorem. Za tuhle lahev, která má 0,8 litru, jsme dali 140 korun, takže litr vás vyjde na nějakých 175 korun. Alebo aj v Café Del Mar 10 euro. A k této vodě, která, jak jsem říkal, je velmi známá a oblíbená mezi influencerama a celebritama, tak se váže jedna kontroverze a to, když reportéři z TV2 pátrali, odkud pochází, tak zjistili, že je úplně stejná jako voda, která teče normálně z kohoutku v jednom norském městečku. Každopádně my ji za chvilku ochutnáme. Teď se dostáváme k
ke třem posledním, k těm nejdražším a za mě i nejzajímavějším. Tou první je premium vodíková voda od společnosti H2 Farm. A tady se podíváme na pár věcí, co je napsáno na plechovce. Je to voda bez cukru, to bychom asi čekali, bez kalorií, bez konzervantů a je i veganská. Tak to jsou všechno plusy samozřejmě u vody. A složení... Jak je kurva do píče čet voda vegánská? Aká je nevegánská voda? Vysvětlíte mi prosím vás pěkně, čo je to nevegánská voda? Voda, vodík. A kdyby vám to nestačilo, že tam je voda, ve které navíc ještě vodík, a tak je tady ještě koncentrace rozpuštěného vodíku. Cena za tuhle plechovku, která má 250 ml, je 50 korun, takže litr vás vyjde na 200. Před poslední vodou je tato malá lahvička půllitrová, za kterou jsme dali 120 korun, takže litrovka vás vyjde na 240. Ta cena je tak vysoká, protože tohle je hubnoucí voda. Má technologii, která je dokonce patentovaná a jmenuje se aquaporin. Mně to teda zní spíš jak něco ze scientologie, ale každopádně aquaporin je specializovaný protein umístěný v buněčné membráně buněk našeho těla a má aktivaci enzymu, která je 1,64x vyšší než u vody z kohoutku. Jmenuje se Fast Pro Water. Grand Pro, navíc ještě. To nejlepší na závěr. Voda Fromin je z Česka, je z České Lípy. A asi musíme začít tou cenou, protože je 10 000x dražší než voda z kohoutku. Můžeme si ji na začátek rozbalit. Letáček, ten si dáme stranou, k tomu se potom dostaneme. Tak také by vyťahoval džin, ty vole. Tak. To vyzerá úplně jak džin. Pokud se podíváte pořádně, tak si všimnete jedné zvláštnosti. A to jsou krystaly. Jeden máme tady hned nahoře, ten je zaseknutý hned u hrdla. A další dva jsou dole. A já už jsem si o té vodě něco čet, protože jsem za ní dal 800 korun za tuhle 0,7, takže za litr dáte 1100. A přesně jak jsem říkal, kdybyste tuhle tu vodu pili celý měsíc a pili doporučené 2 litry denně, tak vás vyjde ten pitný režim na 70 000 měsíčně. Krystaly, to jsou klasické kemí, ale samozřejmě i když tady v letáku máte spoustu chytrých věd o tom, jak čistit krystaly, jak mají pozitivní vibrace, jak jsou léčivé, tak je tady u této vody riziko, které sami popisují na tady té etiketě, a to riziko vdechnutí nebo spolknutí malých předmětů, což jsou přesně ty krystaly, které tam jsou. Takže místo pozitivních vibrací byste se taky mohli udusit. Na tuhle vodu se těším strašně moc, protože jsem za ní dal hodně peněz, tak doufám, že bude aspoň chutná a neudusím vám to se. Musí jebat. O téhle vodě už si nebudeme nic číst na etiketě, ale podíváme se na stránky Allegra, je to tedy křišťálová voda, blahodárný nápoj a také, jak se zde dozvíte, tak voda má mnoho forem. Dokonce i kapalné. To je první věta. Myslím si, že s touhle peckou můžeme skončit představování a přesunout se na ochutnávání. Máme tady slepý test. Přede mnou by mělo být 11 vod, který jsme si ukazovali, a taky 12, což by měla být klasická kohoutková voda. Doufám hlavně, že žádnou neschodím. No. Jako kohoutková voda to teda nechutná, to určitě není. A není to špatný. Taková, tohle je fakt taková nezvyklá voda, to bych tipnul klidně typu vodíková. Jdeme na druhou. A jemnější rozhodně než ta předchozí. Dobrá, lepší než ta předtím, 8 z 10 bych dal. Tuhle bych mohl pít klidně každý den. Nějaký typ, která by to mohla být? Nevím. Fiji? Zkouším. Jdeme na třetí. Tohle mi hodně připomíná tu první, ne tak minerální, tak je dobrá. Dávám 7 z 10 a tipuju třeba tu černou, ta Fulvika nebo jak se jmenovala. Tak, tohle mi chutná asi nejí, taková, že by tam byl chlor. To je ten za 2 litry, chlor mi. Tohle mi nějak nechutná. Ne, týhletý dávám 4 z 10. A která by to mohla být? Třeba ta japonská na hubnutí. A tam je fakt nechutnala tato. Ale je v tom rozdíl. Já jsem se bál teda, že ta chuť bude podobná. A podobná fakt není. Tohle bych řekl, že voda, kterou znám,
kterou tady piju každý den, že bych řekl, že je kohoutková. A to mi chutná hodně, takže ty bych dal klidně, tady na Praze 1 je výborná voda, takže jestli to je ona, tak bych dal 9 z 10. To zadarmo, pomalý. No, ne, tak tam mi fakt nejede. Tam bude hodně minerálů, ty bych dal klidně 3 z 10, která by mi tak nemusela chutnat. Tohle ta určitě nebude žádná z těch klasických, třeba z těch francouzských to nebude. Dejme tomu třeba ta nejdražší, že ježiš, co bych dal. Zkouším třeba ta nejdražší, že to je ta Fromin. Tohle je dobrá. To bych řekl, že je nějaká běžná voda, nějaký ten mainstream, Evian, Vittel, taký dom. Může to být samozřejmě Fiji, Boss. Zkusím nějaká ta Francie, zkusím Vittel třeba, ale je to fakt stream. Vypouká! Taky, úplně stejný, tak jestli jsem předtím říkal Vittel, tak tady bych dal Evian. Tohle mi jaký přijde, běžná nějaká voda, Voss, tady bych typnul třeba Voss, jasně může to být Fiji, taky, ale typnul bych třeba Voss. A dobrá, tahle tam mi chutná hodně, klidně. 8 z 10. Dobrá voda je tohle. Tohle trošku tam cítím nějaký minerály, ale ne tolik. To už podle mě tu mořskou jsem měl, to už byla nějaká ta jako výrazná, ale zkusím třeba Liquid Death, že by mohla být tahle. Celkem dobrá, lehký na průměr, dal bych 7. Tahle je taková slaná, není to tohle ta mořská? Já vím, že by měla být ocolená, ale tohle mi přijde fakt nějaká slaná. Já bych řekl, že tohle je ta mořská. Taká jiná, tahleta. Asi bych ji nedokázal vypít hodně, ale vlastně mi celkem chutná. 7 bych dal. No. Poslední. Tak to sedí, Seawater. Tak tohle je nejhorší. Tahle je ta slaná. Když tak měním předchozí tohle. No. Tahle je hodně slaná. Tak tohle je ta mořská a ta mi nechutná. Včera jsem mal vosku, čet. Ne, prašterem jsem mal vosku. A je úplně. Tak a basic. A tím pádem vůzení slaná halus. To předchozí. Tak dejme tomu, že tam ta byla islandská a tohle je ta mořská a tahle tam je vůbec nechutná. Ne. Týhle tý dám asi nejmín. 2 z 10. Za halus. Už bych nechtěl pít. To byla Voss, ta poslední. OK. Ale dobře jsem tu slanou jako předtím. Islán, jestli Evian, Vittel. Byl jsem dobře u jedný z nich? To jsem tak nějak plus minus, ne? Říkal, že nejhnusnější. Že je nejhnusnější tahle. No, tak ta mi fakt nechutnala. Takže dvě nejdražší mi chutnaly nejmín. Hodnocení máme za sebou, teď jsme se podívali ještě na záběry a výsledky jsou teda zajímavý. Nejvíc mi chutnala tady kohoutková voda, která je samozřejmě nejlevnější. Chutnala mi taky Liquid Death a pokud si dobře pamatuju, Vittelka. Tak tady ty běžný, taky vlastně ty nejlevnější, Vittel, Evian. Tak to bylo to, co mi chutnalo nejvíc. Naopak, to, co mi chutnalo nejméně, tak je tady nejdražší Fromin voda, Voss, to mi vůbec nechutnalo, a taky ta mořská. Tyhle ty dvě byly strašně slaný. Pokud se nepletu, tak mi ještě nechutnala tahle ta černá voda. Proč pít něco, co stojí 10 tisíckrát víc, když to chutná ještě hůř. Díky, že jste nás sledovali. Dejte nám komentář, like, odběr a napište, co máme takhle zrecenzovat. Wow, my jsme mohli taky to něco zopakovat. Pojdeme spolu do Grincu alebo do Velbis a zoberieme všetky tieto vody a dáme mi tu na Irelo test. Aj s niekým. Nech máte aj iný názor. Lebo podľa mňa je dôležité, tým, že je to strašne subjektívne, aby podali aspoň dvaja ľudia svoj názor. Mohla byť sranda.